Nový elektrický turboventilátor od firmy Pavlish a Hartmann je určen k rychlému odvětrání a ochlazení zakouřených prostorů při požáru. A to jak přetlakovým způsobem, tedy pozitivní ventilací, tak i odsátím kouře a tepla. Jeho použití usnadňuje provedení zásahů v hustě zakouřených budovách a snižuje koncentraci škodlivých a výbušných plynů. Ventilátor má montovaný rám z ocelových trubek, stabilně ustaven na plastových nožkách. Kryt motoru je na obou koncích opatřen upínacími elementy pro možnost připojení sací či výtlačné hadice. Jedná se o kompaktní, přenosný a lehce ovladatelný univerzální turboventilátor, kde k pohonu může být použit jednofázový nebo třífázový elektromotor o výkonu 1,5 kW. Rotor ventilátoru je pevně spojen s motorem v jeden celek a je chráněn plechovým krytem s nástřikem a mřížkou. Turboventilátor pracuje na principu pozitivního nebo negativního tlaku v budovách mechanickým způsobem s použitím turbíny, která vyrábí silný a vzduchový proud sloužící pro ventilaci prostoru. Pro usnadnění práce je vhodné doplnit zařízení sací, případně výtlačnou hadicí.